Dobrý den. Ten, který ovlivnil celou moji generaci filmem Gimpl. R.H.S. Ty vole. Já mám ale stejně radši jeho cestu z města. Tak jsme se za ním dneska vypravili do města. Jsme v Praze Bráníku a dnešním hostem bude režisér Tomáš Vorel. Tak pane režisére, děkuju, že jste nás přijal. Mám radost. Nemáte zač? Kolik mi za to zaplatíte? To se domluvíme potom. Dobře, dobře, tak podle toho já budu mluvit. Kolik si berete takhle? No můj honorář jako herce, když hraju někde, tak je 6 000, 7 000. Když hraju v americkém filmu, tak je třeba 6 000 dolarů. Ale rozhovor je něco jiného trochu, ne? Rozhovor, já nevím, no tak někdo dá za rozhovor taky peníze, ale od vás nic nechci, prosím vás, to byla legrace. Jak já říkám, v Americe je film velký show business. V Čechách to je pouze show. Jak jste na tom teď finančně? No, jako vždycky, scháním prachy, abych dodělal film. Závěrečný díl trilogie Cesta domů se to jmenuje. Točím to 2 roky už, teď to dokončuju, tady v tom studiu, který jsem si postavil, abych nemusel platit drahá studia. No ale přesto mi chybí ještě peníze na triky a na doplacení prostě honorářů, tak scháním pořád ještě sponzory, partnery, a takže ještě není jistý, kdy bude premiéra. Už se to táhne 3 roky, takže ten problém schánění peněz je stále. Ať jsem byl student FAMU, ať jsem byl amatér, ať jsem byl profesionál, tak u každého filmu vždycky jako dá dohromady ty prachy, to je největší problém. Vy jste říkal, že po Gimplu jste strašně zbohat a pak to zase šlo všechno do háje. No, Gimpl to byla výjimka. Ten mě vydělal takový prachy, že jsem byl milionář, možná multimilionář. Volmán! Co to je? Kde je přezutí? To vidělo 500 000 diváků, že jo? Tak to byl takový jako kasák. A kdo by to byl řekl taky, no, že jo? To vůbec nikdo, to jako jsme nevěděli, že jsme film o graffiti a o Gimplu, tak kolik na to může přijít lidí, no a přišli, no. Ty vole! Takže jsem vydělal prachy, takže za ty prachy jsem postavil tady to studio. Zbytek jsem prochlastal, prohýřil. Utopil jsem auto jedno v terénu. No a takže jsem se dostal zase na nulu po dalším filmu. No a ten úspěch Gimplu už se neopakoval u žádného filmu. No. A tak teď jste youtuber. Co to je? To je nějaká nadávka, ne? Taková. Ty youtubere! Vy nevíte, co to je youtuber? No ten, který používá YouTube a má tam asi svůj kanál, že jo? Tak to vy máte. No, to mám. Já jsem jako jeden z prvních. Možná první bych možná řekl. První, že jo? Jsem, já nevím, to už je 10 let. Prostě si založil Vorel Official Channel. Tam jsem dal všechny svoje filmy zadarmo. V HD kvalitě. Některý jsou tam dokonce ve 4K. A zbudil jsem tím obrovský jako pozdvižení, velkou nevoli ostatních režisérů a producentů a distributorů, že kazím trh, že už nikdo nebude kupovat filmy, když to budu dávat na YouTube zadarmo, ale ukázalo se, že opak je pravdou, že ten YouTube vůbec jako, že ten YouTube má svý publikum, kino má svý publikum, DVDčka mají svý publikum, televize má svý publikum a nejvíc publikum asi má ty, co se to koukají na těch telefonech nebo tabletech, že jo. Já jsem rád, že na to lidi koukají, protože už to nemusí krást nikde, už to nemusí stahovat, že jo. A jako ta diváckost je neuvěřitelná. Vejška má teď asi 5,5 milionu zhlédnutí. Mm-hmm. To je jako, nevím, jaký celovečerní film, i zahraniční, má takovýhle jako views. To je neuvěřitelný. Jako. Ten YouTube umožňuje kdykoliv, kdekoliv si ten film pustit. Zadarmo, že jo. Takže to je fenomén, absolutní fenomén. Jako. Národní filmotéka bych jasně, to nazval. Jasně, skvělý. No.
A vy jste uvažoval dokonce, že byste dal film na YouTube rovnou, ani byste ho klidně nepromítal, jste někde říkal. No to jsem uvažoval. A to je asi blbost. To by mi musel YouTube ten film zaplatit. A oni se k tomu nemají. Jste zkoušel něco kontaktovat? No, kontaktoval jsem je, jestli by třeba instalatér Stuchlovic, jestli by zaplatili celý, kdyby byla premiéra na YouTube a žádná komunikace. Oni hlavně ty prachy schraňujou, ne aby je někomu dávali. No pozor, YouTube jste teda už dobil, máte tam miliony zhlédnutí, přes 51 tisíc odběratelů. To chci říct, YouTube už je starý, teď frčí TikTok. Fakt? Já mám takovou informaci, že ve vašem chystaném filmu Cesta domů, o kterém jste mluvil, hraje Mína. No. Roli. Tak by mě zajímalo, jaká s ní byla spolupráce. Ona je totiž hvězda na TikToku. No, to by lidi říkali. No. No nám se líbila jako pro tu roli taková přisprostlá, mladá holka, vyzývavá. A že je taková hvězda, to jsem nevěděl. To YouTube, je šok. TikTok, to vám tam přinese zhlédnutí. No, vidíte. Až to dáte na YouTube. No, tak to já ji použiju... V propagaci. V propagaci, no. Dobrý. A, no, a co ona tam dělá? Já jsem se to... Ještě... Co to? Ona jako... Ona se tam slíká třeba, nebo? Doufám, že ne. Moc že je tak populární, se zpívá. Čau, já jsem Mína, malá blondýna, hlavu ti zamotám. Aha. Takže na Mínu se můžeme těšit. No, spolupráce byla jo, dobrá. Výborná. Tam, já nevím, jestli ji poznají vůbec ty fanoušci. Ona je tam taková, pracuje v lese jako svádí hlavního hrdinu, že jo, lesníka, no, pak se jí to podaří. A pak, no tak, pak nebudu prozrazovat. Tak jestli jste na vejšce měl 6 milionů, tak tohle bude 10. To nevím, to je takový přírodní film, takový očistný, takový ekologický, to nevím, jestli někoho bude zajímat. Já bych se dostal rád k vašemu stylu, protože když se podívám na jakýkoliv váš film, tak aniž bych věděl, že jste to točil vy, tak okamžitě poznám, že je to vaše. Jo. Protože máte prostě styl. No to je skvělý, to jsem rád. Tak. To jsem vždycky chtěl. A jaký to je styl? No, tak to se chci zeptat právě vás. No to já nevím, jak to byste... musíte vědět vy. Jak byste popsal styl Tomáše Vorla? Aha, to je... Já si to nějak nedefinuju, ten styl. Tak vyšel jsem ze sklepa, že jo? Jasně. Když jsem tancoval taky, působil jsem v pantomimě Mimoza, takže... S tatínkem jsem dělal loutkový divadlo. Tady bylo dřív loutkový divadlo. S tatínkem jsme hráli pro děti z ulice. Takže z těch vlivů Bránické divadlo pantomimy, že tady hráli divadla takže to jsou z celého světa. Takže jsem viděl různý divadla. A takže to všecko se ve mně nějak vykrystalizovalo. A ten styl je takový, já nevím, jaký je ten styl, no. Snažím se, aby ten každý film, který dělám, aby byl jiný styl, aby Skřítek vypadal jinak než Kamenej most, Instalatér Stuchlovic, aby byl jiný než Ulovit miliardáře. Snažím se, aby ten styl byl, aby souvisel s tím příběhem, o čem to je. Takže když mi říkáte, že to je jeden styl, tak to je zajímavý. Neřekl bych jeden styl, každý film má samozřejmě jiný příběh, je o něčem jiném, nebo je to jiný žánr, ale zároveň jsou tam takový ty otisky, přesně jak říkáte, který to nějakým způsobem spojují. Herci hrajou nějak, kamera je nějaká. Tak by mě zajímalo ten zlatý moment, kdy jste přišel na to, že to chcete dělat takhle. To takový moment není, to já jsem točil od 15 let, nejdřív na kameru Admiru, ta se natahovala na klíček, že jo, pak jsem měl Krasnogorsk, to bylo na baterii, pak jsem měl kameramana profesionálního, když jsem točil na FAMU, pak jsem spolupracoval asi s třema kameramanama, a pak jsem se rozhodl, že si to budu točit sám, takže teď ty tři poslední celovečeráky jsem si točil jako kameraman, to mě strašně baví, to mě baví víc než ta režie, protože to fakt něco fakt děláte, jako jenom sedíte a ne, přemýšlíte, ale musíte s tou kamerou jít a zvedat se a běžet a švenkovat. A
To je nádhera. A komponovat to, takže já mám i výtvarné ambice, takže rád si to komponuju sám. Rád jsem bezstřižně potom. A vlastně nutím střihače, aby to střihal, jak chci já. A color gradista, aby to barvil tak, jak chci já. Takže jsem výtvarník svých filmů. Takže to asi všechno dohromady dává nějaký styl, který vidíte. Já ho nemůžu nějak definovat. Nejde to? Nejde, nevím. Já jsem někde četl, že ta vaše vorlovská poetika souvisí s groteskním viděním světa. A že to právě je spojené s tím vaším prapůvodem z toho divadla Sklep. Jo, tak určitě to je taková groteskoidní, komická. I ten kamenej most, který je vlastně vážný a depresivní, tak jsou tam groteskní, takový zkratkovitý scénky. Tak jo, no, asi jsem takový groteskní, no. Dobře, a v čem vám pomáhá například to, že si to, teď jste říkal, že si filmy dneska točíte sám, jste za kamerou, tak v čem je to pro vás výhodnější, že jste za tou kamerou a můžete si to hlídat i z toho, z téhle pozice? Několik filmů jsem natočil s kameramanama, ale většinou času jsme se hádali, jo. Někdy iž tak, že se zastavilo natáčení a štáb na nás koukal, co blbnem, že jo. I když jsme si to připravili, i když jsme si to nakreslili, tak potom nastala situace, že každý to viděl jinak, jo. Hádka, no. Někdy i kameraman odešel naštvaný, někdy jsem odešel já. Takže já jsem si říkal, proč ztrácím čas a přesvědčovat někoho, kdo to vidí jinak, proč si to nenatočím sám? No. Tak první takový krok byl, že jsem natočil celovečerní dokumentární film Z města cesta. To byly... Viděl jsem, jestli. Jo. Takže to byl dokument, který jsem měl maličkou kameru digitální, že jo, Canon. A úplně sám, a měl jsem ten mikroport, ten jsem dával Trampovi, nebo Kočímu, Hruškovi, nebo Polívkovi, nebo Hloubový zaklopu. Tady, jak to mám tady. Jasně. No a oni chodili po lese, po vesnici, po řece a já s nima chodil a natočil jsem asi 40 hodin materiálu. Jo. To byla absolutní svoboda. To bylo neuvěřitelné. To bych se štábem tohle nikdy neudělal, protože oni se pohybovali v absurdních situacích, že jo. Kočí Hruška sváděl trampy a pak je vykouřil, jo. Ale člověk si musí uvědomit, že s ženskou je to krásně, ale s klukem je to lepší. Takhle mě držel za kameru a tahal mě, abych udělal detail toho přirození, jo. To prostě takovýhle záběry bych jako ze štábem. Asi těžko natočil. Jako minus 30 jsme točili, plus 40 jsme točili, jo. Ta kamera to všechno vydržela. Kláda mě málem zabila, když Hruška tahal klády, jo. Bylo to strašně nebezpečný a vyžadovalo to fyzičku, jo. A já jsem zvyklý běhat v lesích. Takže jsem to vydržel, ale myslím si, že kdybych měl třeba zvukaře, nebo kameramana, nebo švenkra, nebo ostřiče, nebo produkčního, že by se to nedalo vůbec dohromady, ten film. No takže to mě jako otužilo. No a další film už jsem si řekl, že teda už budu točit jako sám celovečerní film. To byla Cesta do lesa. No, že mě baví jako ten pohyb té kamery. My používáme hodně jeřáb. Pixie Trixie, jo. To je jeřáb, který ovládáte řídítkama a ta kamera je na konci. A hejbe se, že jo, takže a obsluhují dva gripáci a ostřič, takže je potřeba skoordinovat ty gripáky s ostřičem a se mnou, že já jsem i švenkr, a s hercema, jo. Takže naskoušet takovýhle záběr, třeba začínáme v celku a jedeme dolů a skončíme na detailu herce a oni ty herci se ještě hejbou.
Takže jako těžký to nacvičit. Velice těžký. Mm-hmm. No ale když se to podaří, tak je to nádhera. Prostě bez střihu se z velkého celku dostat na velký detail. Jasně. Nebo naopak, jo. A ta kamera se hýbe, takže tohle mám rád třeba. Takovýhle. Máte rád. No. A nadhledy, podhledy. No zjistil jsem, že když jste v podhledu na herce, tak ten herec je většinou ošklivý. Že je hezčí, když je mírný nadhled. Tak se snažím je, zejména herečkám, abych pomohl, tak jako lehce do nadhledu. Čili když jste do podhledu, tak koukáte do nosních dírek a do pusy a do brady. A, no, tak to jsou takovýhle jemnosti, který člověk jako zjistí, když točí. Tak to jsou teda ty kamerové věci, ale zároveň mi přijde, že jako i herci hrajou svým specifickým stylem. Tak to asi, to je ta škola sklepa, která furt ve mně je, no. V každém filmu novináři říkají, obsazuje stále sklepáky, jako. To vůbec není pravda. Já v každém filmu jsem objevil nějakého nového nebo znovu objevil, nebo Jirka Mádl dal třeba příležitost. Jasně. Tak Mádl to bylo jednoznačný. To, tam jsme prostě hledali syčáka, gaunera, a asi 100 kluků tam přišlo. I z ulice, i z konzervatoře, i z dambu, různý prostě. A žádnej z nich nebyl schopný zařvat. Jako. Přišel Mádl, já jsem říkal, hele, Jiří, když zařveš na mě, pošleš mě do prdele a já ti to uvěřím, tak máš tu roli. No a on zařval tak, že jsem se fakt lek a měl tu roli, no. No a oči musí být, nebo sympatie, nebo něco tam musí být. Mm-hmm. Zejména pro hlavní roli, že jo. Co prostě vás udrží v pozornosti. Říká se tomu fotogeničnost, nebo dar od Boha, nebo je to něco, co se nedá definovat, ale poznáte to z toho člověka. Zároveň teda říkáte, že vám lidi vyčítají, že obsazujete pořád sklepáky, tak to je další věc, díky které se dají vaše filmy poznat, jako jsou filmy třeba, které napsal Zdeněk Svěrák, tak tam taky hrajou herci z divadla Jary Cimrmana. A vy to máte takhle s tím sklepem. Jsou tihle lidi vaší životní oporou? Když slunce zapadá, tak moje nálada klesá. Strom kýve větvemi, přítelem on je mi plesá. Obsazuje sklepáky. Tak já už fakt toho mám dost. Tak příští film natočím a tam nebude jediný sklepák, to vám slibuju. Já to ale mám rád. Ale já to chci taky zkusit jako úplně se oprostit od sklepa, od pražské pětky a od prostě své minulosti a úplně se odstřihnout a udělat něco úplně novýho s novýma hercema. Proč ne? Jako já. Tak co, kolik mi je 62? Tak jak tady budu ještě dlouho? Tak ještě 62 třeba. Tak teď můžu natočit, kolik jsem natočil filmu? 13 asi, no tak teď můžu natočit 13 filmů úplně jiných. Třeba, že nepoznáte, že jsem to já. Jo, schválně si to poznáte. Jak pro vás bylo těžké se prosadit s něčím osobitým a jestli jste o tom, co děláte, někdy pochyboval? No tak osobitý, že to je složitý, no že jsem osobitý, to jsem se prosadil hned, když jsem udělal první filmy Rychlý šípy zakládají klub, nebo Kašpárek, nebo To můj Láďa, tak ty vyhrávali jednu soutěž za druhou. Takže jsem se hned prosadil jako amatér. Takže bylo jasný, že ten styl je dobrý. Jako, že.
A ta druhá otázka. Jestli jste někdy o sobě pochyboval? Ha, no, to je otázka teda. To je jasný, ne? To každý pochybuje. Každý film prostě pochybujete, jestli ho máte natočit a jak ho máte natočit. A nejhorší je, když ho natočíte a pak ho vidíte, tak víte, jak byste ho natočil jinak. Já vo všech filmech vím, jak bych je natočil jinak. A nemůže se toho zbavit. To je asi vždycky. A to bude až do smrti, dokud neumřu, tak budu prostě vědět, že to mělo být jinak lepší prostě. No, takže ty pochyby jsou neustálý, to je strašný ty pochyby. No, já jsem ještě navíc blíženec, že jo, takže jsme dva. Ještě jsem Tomáš navíc. Hebrejsky Tomáš znamená blíženec, dvojče, takže my jsme vlastně čtyři. Takže teď mluvíte se čtyřma lidma, jo. Takže když já píšu scénář, nebo když točím, tak prostě čtyři lidi ve mně mluví a já se musím nějak sjednotit a ty pochybnosti jsou neustálý. A pak přijde nějaká kritika třeba, jestli si to berete k srdci, ty no, kritiky. Já už ty kritiky nečtu právě, protože ty kritiky mě vždycky úplně zlikvidovaly. Jako, když jsem čet kritiku na Kamenej most třeba, který jsem dal fakt ze srdce a bylo v tom všechno moje prachy, moje srdce, moje hlava, moje péro, všechno. A pak prostě ty kritiky, kritiků, kteří to vidí, přes noc to napíšou, ráno to vytisknou a jdou hned další film, tak jeho, jako, přijde mi ty kritiky hrozně povrchní, rychlý, neuvážený, jo. Takže už nečtu kritiky. A je mi líp. A komentáře na YouTube? Já si přečtu jenom třeba někdy dva, tři. A ty to jsou taky dobrý a můžete v klidu spát. No tak právě třeba tři jsou dobrý, nějaký řekne, co je to za píčovinu, to je debil, nebo režisér, toho režiséra by měli zavřít, nebo jo, takže ten YouTube zase, to jsou takový extrémní názory, no. Takže už to taky ani nečtu. No, já to vím, co jsem tam udělal blbě v těch filmech právě. To je to nejhorší, že já to vím. Jo. A už to nechcete slyšet. A už to nechce, aby mi to někdo říkal. Ještě se chvilku zastavím u té osobitosti, protože hodně lidí má touhu něco tvořit, ale právě o sobě třeba pochybujou, nebo si vemou k srdci nějaký kritiky, který je srazí na kolena a úplně se na to vykašlou. Tak by mě zajímalo, co vy byste poradil těm, kteří chcou něco takového tvořit, něco osobitého, kdybych já třeba chtěl začít točit rozhovory pospátku, nebo to je blbost, co říkám, tak co byste takovému člověku poradil, mladýmu, co chce tvořit a prosadit se? Já bych mu poradil, aby nechodil na režii, aby nedělal režii, protože režisorů je tolik a každý točí, každý má foťák, každý točí na foťák a filmuje každý rok tolik, že je lepší, když režiséři už nebudou žádný. Abych to vůbec nejsem režisér. Já si myslím, že režisér je řemeslník, který odvede své řemeslo, dostane scénář, zrežíruje to perfektně, chodí na to diváci, má to dobrý kritiky, to je režisér. Ale já nejsem režisér. Já bych spíš řekl, že jsem léčitel. Já se snažím jako zážitky, které mám, a traumata, které mám, a nemoci, které mám, ventilovat a ozdravit tím natáčením filmu, ozdravit jak sebe, tak ozdravit ostatní. Jako, jak, ozdravit společnost. Já si myslím, že režisér by měl být léčitel. Měl by prostě napravovat svět těma filmama a ne režírovat, aby chodili diváci a aby byly kritiky a aby získal ceny. To je prostě jako, to není moje parketa. Takže asi tak. No, takže bych poradil, aby těm, co chtějí něco točit, tak aby prostě vycházeli ze sebe, ze svého nitra, ze svého srdce. Aby se stali léčiteli. No, nebo něčím jiným, třeba někdo třeba chce něco jiného, třeba, já nevím, co, malovat obrazy, chce být výtvarník, tak chce tím filmem výtvarně, třeba esteticky
protože ta estetika je nejstrašnější v dnešní době, že to je všechno hnusný. Oni ty filmy jsou hnusný, protože se odhávají v hnusném prostředí. Jako. Všechno je hnusný. Z města jsou hnusný, auta jsou hnusný, v oblečení jsou hnusný, lidi jsou hnusný, záběry jsou hnusný, to není žádná estetika, to nejsou obrazy jako. To se na to prostě nedá dívat, i když je tam krásný děj, i když herci skvěle hrajou, i když je to napínavý, jo, ale prostě je to vošklivý jako, jo. A tak ten film by měl být nějaký obraz, nějaký jako, nějaký krásno, jo. Tak vy to máte z lesa, třeba, kde bude cesta domů. No, to jsem se snažil, aby to bylo krásný hlavně, aby ty obrazy byly krásný. Já jsem slyšel, že to je zaměřený na tradice. No tak takový jako obnova těch vesnických tradic jako a toho vesnického života, protože ta vesnice jde úplně do hajzlu, že jo. To je, to možná už, co si tady bavíme, tak možná už vesnice není. Já se snažím být na Rapštejně co nejvíc, ale tady mám studio, takže jsem tak půl na půl. Půlku jsem tady v Praze a půlku jsem tam, no. Na co člověk přijde, nebo co se o sobě člověk dozví, když je takhle sám v přírodě? No to se dozvíte, až tam budete. To já vám nebudu říkat, co se vy dozvíte o sobě. Každý se o sobě dozví něco jiného, protože každý je jiný, každý je originál. Co jste se dozvěděl vy? Co jsem se dozvěděl? No to si nechám pro sebe. No tak v přírodě jsem zjistil, že ta příroda nás tvořila, ta příroda, v té přírodě zmizíme potom a že prostě s ní musíme komunikovat, že lidstvo v podstatě až dodnes s tou přírodou vlastně bojovalo a chtělo jí přemoci a vlastně se mu to podařilo, přemohlo tu přírodu, skrotilo jí, že jo. A teď vlastně ty lidi zjistili, že to přehnali a že ta příroda vlastně mizí a že ji prostě vlastně zničili, že jo. A že teďkon je potřeba udělat ten krok zase krok zpátky. Zase s tou přírodou být kamarád, s přátelice a jako používat ty technologie samozřejmě, jo. To není možný to zničit všechno, ale Veverka vám na film peníze nevydělá. Tak, tak. Ale ty filmy nejsou potřeba vůbec, jako. Jako, ty filmy nejsou potřeba. A tak vám to dělá radost. To jo, ale jako pro tu zemi nejsou vůbec potřeba, jako ty filmy. Teď je potřeba, jako, aby se ta planeta očistila, aby se ty lidi nějak, jako, aby, jak to říct jedním slovem, aby ztratili ten svůj predátorský put, aby nechtěli furt to žrát a dobývat, jo. Aby prostě to nechali, aby se přestali rozmnožovat tolik. To je to nejstrašnější, jako 6 miliard, 10, 20, co až v nás bude 100 miliard tady, co bude. Takže člověk má to, Ježišmarja, nechme toho, to je hrozný. Člověk má tu výsadu, že poznal, že ovládnul, že ovládnul oheň, ovládnul atom, ovládnul zvířata, má tu výsadní prostě a teďkon musí jako to nějak jako zúročit všechno. Budu následovat mladí lidi, je potřeba jim to říct. Jenže ty, co ovládají tenhle svět, ty nechodí do kina, ale koukají na YouTube. Ty na to nemají čas, ty musí ovládat tenhle svět a musí mezi sebou bojovat, to je ten problém. Je točit filmy o míru a o tom, o záchraně přírody, to je hezký, ale ty, co to řídějí, nechodí do kina. Třeba Putin se podívá na cestu z města a zamyslí se, že by měl někam odjet. Jo. Kdy jste nejšťastnější? To je taková ta vteřina, když se probudíte. Když dobře spíte, spánek beze snu, je absolutní jako smrt. A pak se probudíte a nevíte, co jste, kdo jste, kde jste. Taková ta vteřina, že jste vlastně úplně novej, znovuzrození. Vteřina znovuzrození, když se probudíte.
To je největší štěstí asi. No a pak štěstí veliký je, když se dívám na svou dceru Julinku. To je teda nádherný. To je nejlepší film, co jsem natočil teda zatím. Tradičně bych rozhovor ukončil otázkou. Na co jste, pane Tomáši Vorle, v životě přišel? Já bych přišel na tolik věcí, tak jak když jsem vám tady 2 hodiny říkal, na co jsem přišel, a vy se teď zeptáte, na co jsem přišel. Teď mám ale za to, že lepší tečku jsem si prostě nemohl přát. Tak čau, youtubeři. Jo, a čím se živíte tímhletím? Já studuju ještě žurnalistiku. Jo, vy studujete, aha, takže tohle je takový jenom takový koníček. Jo. Žurnalistiku, aha, takže vy budete ten kritik filmový. Já vám budu psát, že tam obsazujete pořád, jo, vy už je vlastně obsazovat nebudete. Takže... No tak napíšete, od té doby, co přestal obsazovat sklepáky, to s ním šlo dolů. Ztratil svůj styl a nedá se na to koukat.